Dobrý den, dnes bych vám rád představil tyto nerezové hrazdy NGT Chunky. Označení Chunky značí, že hrazdy jsou vlastně tučnější, materiál, z kterého byly vyrobeny, je silnější a je to i znát, oproti standardním hrazdám, které mají 12, respektive 10 mm, tak to je rozhodně poznat na hmotnosti i na tom omaku, na tom pocitu. Tyhle hrazdy tak mají oproti klasickým, obyčejným nerezovým hrazdám jednu velkou výhodu. Můžete si zvolit, zda je chcete užít na jednu vidličku nebo na dvě vidličky. To naprosto jednoduchým odšroubováním nebo naopak našroubováním tohoto šroubku se závitem a kontramatkou. Systém na jednu vidličku rozhodně vyžaduje stabilizér. Při záseku bez stabilizéru mají hrazdy tendenci se točit. Ten systém na dvě vidličky už stabilizér nepotřebuje, ale u klasických hrazd tak musíte dokoupit hrazdu buď na dvě vidličky nebo na jednu. Tady to NGT vyřešilo poměrně velmi efektivně. Při zpracování šli do detailu, je tu i vygravírovaný nápis NGT, kontramatky pro dotažení rohatinky, respektive hlásiče, a v balení je i imbus. Moc pěkný a promyšlený produkt. Doporučuji tyhle hrazdy v kombinaci se stejně tučnými vidličkami NGT Chunky. Já vám děkuji za pozornost a jako vždy vše najdete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.